Spoluobčané betlémští, přináším vám čerstvé zprávy, že vás váš pan Herodes až z dalekého Říma zdraví. Ve městě Betlémě máme rádi svůj klid, nenecháme si nikým ten klid narušit. Aleluja, gloria, aleluja, gloria. Spoluobčané betlémští, žádáme o spolupráci, prý se nám po našem městě toulají cizí vandráci. Uprchlice Marie čeká prý též děcko, máme málo, nemůžeme živit přeci všecko. Ale děcku našemu každému posílá on pohonanuku. Přesto se však přimlouvám té ubohé pání najít kousek místečka, vždyť platíme dost daní.